Vítám vás, vážení diváci, u kanálu CrossMoto. Britská škola stavby motocyklů přinesla světu mnoho zajímavých strojů a řadu firem vyrábějících motocykly. Britové dlouho vedli v pokroku, ale na přelomu 60. a 70. let podlehli japonskému motoprůmyslu v konkurenci a technologiích. Společnost Douglas dosáhla velkých úspěchů, ale později upadla v zapomnění. O její historii pojednává toto video. Usaďte se pohodlně a příjemné sledování. Společnost Douglas byla založena v roce 1882. Bratři William a Edward Douglas v Bristolu zakládají firmu zaměřenou původně na kovářství a výrobu železných předmětů. Bratři firmu pojmenovali podle svého příjmení Douglas Engineering Company. Brzy se chlapci naučili slévárenství a dařilo se jim dobře. Konec 19. století, průmyslová revoluce, průmysl vzkvétá, výrobky jsou žádané a výdělečné. Následovala i dopravní revoluce. Tamhle v garáži nějací blázni namontují parní motor na kolo, jinde zase pár nadšenců sestrojí samohybný vůz a další dokonce vytvoří motor na nových principech a tvrdí, že parní motocykl těch prvních je neefektivní kus šrotu. Byla to zajímavá doba a vzdělaní lidé chápali, že svět se navždy změnil. Tato éra přinesla mnoho zajímavého, včetně vynálezu motocyklu. Na počátku 20. století britská společnost Light Motors jako první na světě vybavila motocykl Boxer motorem. Stroj z roku 1905 se jmenoval Fay, později Ferry, a měl 200 kubíkový motor. Jestli o tomhle motocyklu víš z dokumentu o boxerech, tak si fakt borec. Light Motors si objednávala odlitky od společnosti Douglas. Stalo se, že v roce 1907, zřejmě kvůli finančním potížím, společnost Light Motors zkrachovala. Aby práce nebyla zbytečná, rozhodli se je prodat partnerům ze společnosti Douglas. Téhož roku kluci z Bristolu představili motocykl s protilehlým dvouválcem 350 CCM podobný modelu Ferry. Na výstavě ve Stanley byl představen prototyp se 6koňovým čtyřválcem s automatickými sacími ventily a dvourychlostní převodovkou. Jen si to představte, motocykl z V4 v roce 1907. Tento prototyp se do sériové výroby neplánoval a pravděpodobně sloužil jako demonstrátor možností firmy. Byly vyrobeny asi 3 kusy V4. Překvapivě se jeden z těchto motocyklů dochoval dodnes. V roce 1908 se na výstavě jen myhnul vylepšený opozit, nyní lehčí a s nižším umístěním motoru. Kolem roku 1911 byl rám opět upraven, aby šel motor umístit níže. Ve stejném roce se představil motocykl s dámským rámem. V roce 1912 byly automatické sací ventily nahrazeny ventily s mechanickým pohonem. Objem motoru byl 500-600 cm, výkon 3,5 až 6 koní. Téhož roku motocykly Douglas uspěly na Tourist Trophy na ostrově Man. Harry Bešel vyhrál 350 cc, Douglasovi Edward Kickham byl druhý a George Stewart čtvrtý. Téhož roku pro firmu Williamson, která také vyráběla motocykly, Douglas postavil 8koňový 970 kubíkový boxer. Jednotka byla původně s kapalinovým chlazením, ale od roku 1913 i se vzduchovým chlazením. V roce 2013 byl vodou chlazený boxer zvětšený na 1070 CCM použit pro dvoumístný cyklokar. Automobil měl kardanový pohon a motor zřejmě podélně s osou vozu.
Cyklokar Douglas stál 200 liber. Válka výrobu zastavila, ale v roce 1919 se automobil vrátil s 1,2 litrovým motorem. Nejprve technika stála 400 liber, později už 500. Byla to velká částka a do roku 1922 vzniklo asi 100 autíček. V roce 1914 firma představila elegantní 250 kubíkový boxer model X s rámem takzvaného dámského typu, ale model se na trhu dlouho neudržel a k tomu byl důvod. Produkty firmy jsou od začátku výroby spolehlivé a odolné. Motocykly Douglas byly díky svým vlastnostem hojně využívány britskou armádou v první světové válce. Původně si armáda objednala 25 000 kusů, ale nakonec během první světové války bylo do vojsk dodáno 70 000 Douglasů. To je obrovské číslo. Během druhé světové války Němci vyrobili jen 20 000 BMW R75 a Zündap K750. Fotografie dokazují, že Douglas byl nasazen v různých operacích od Monsu až po příměří ve Francii. Motocykly byly na plážích v Gallipoli, Africe a Mezopotámii využívány spojenci, Douglasy sloužily v armádě, námořnictvu i královském leteckém sboru. V armádě ho využívali inženýři, dělostřelci, zdravotníci i štáb ke spojení. Poválečné období. Společnost ho přivítala sebevědomně. V roce 1920 se vedení společnosti ujal William Wilson Douglas, syn jednoho ze zakladatelů společnosti. V roce 1911 závodil na ostrově Man a po válce v Spojené státy americké a Kanadě propagoval produkty společnosti. V roce 1921 Douglas poprvé představil model S1 s horním ventilem. Šlo o drahou a prémiovou konstrukci. 500 kubíkový motor, 3rychlostní převodovka, účinné brzdy a speciální startovací systém s ohřevem. Některé zdroje tvrdí, že Douglas RA měl kotoučové brzdy už v roce 1922, ale to není úplně pravda. Ano, na pohled připomínal kotoučovou brzdu, ale čelist tlačila na vnější povrch kotouče, neho svírala ze stran. Brzdy. RA byly tehdy považovány za dobré, ale často se zasekávaly. Motocykly závodily na Tourist Trophy na ostrově Man a jezdci přidávali olej do třecího materiálu, aby zabránili zasekávání brzd. Skvělý plán, Voltere, pokud jsem to dobře pochopil. Na počátku 20. let získal královskou zakázku na motocykly pro prince Alberta a Henry Mu. A právě v tomto okamžiku je třeba objasnit, co vlastně tento samotný řád znamená. Fakticky se jedná o vážný dokument, který umožňuje dodavateli, v našem případě Douglasovi, propagovat skutečnost, že dodává své výrobky královské rodině, čímž zvyšuje prestiž značky. V polovině století byly motocykly Douglas oblíbené v terénních závodech. Závodníci nejprve upřednostňovali model RA, ale firma brzy uvedla dva speciály DT5 a DT6 s protilehlými motory o objemu 500 a 600 cm3. Je to zkrátka pro dirt track. Motocykly dominovaly terénním závodům 3 roky. Roku 1929 nejúspěšnějším roce se prodalo 1200 motocyklů řady DT. Nejpopulárnější byly tyto závody v Austrálii, zatímco Británie ve 30. letech upřednostnila Speedway, pro který nebyl dlouhý rozvor Douglasů vhodný. Až do příchodu modelu Endeavour v roce 1934 s podélně uloženým dvouválcovým motorem měly všechny modely Douglas motor uložený napříč. V tomto ohledu byla společnost velmi konzervativní, zatímco ostatní britští výrobci zkoušeli různé motory, Douglas zůstal u svého řešení, což se mu později nevyplatilo. V letech 10. až 20. vyráběl Douglas výkonné a spolehlivé motory a motocykly. Jako druhý největší výrobce motocyklů s motorem do V po Light Motors měl velký vliv na ostatní firmy.
Schéma Douglasu kopírovali v letech 1910-1920 různí výrobci motocyklů, například v Spojené státy americké Model O od Indiánu a Model V od Harley Davidsonu. Motory Douglas měly obrovský vliv také na německé opozitní motory. Společnost Bosch získala licenci na výrobu těchto motorů a dodávala je dalším značkám. Konstruktér společnosti Bayerische Flugzeugwerke Martin Stolle měl motocykl Douglas a byl ohromen jeho výkonem a spolehlivostí. V roce 1919 BMW vyvinulo motor M2B15, založený na Bosch Douglas. Tento motor dodávali německým motocyklovým firmám jako Corona, Bison, Heller, SMV a Victoria. Ve 30. letech vyrábí společnost motocykly s motory 350, 500 a 600 CCICM ve verzích Sport, Touring a Dirt Track. Největším modelem v tomto období byl H32 s motorem o objemu 750 cm krychlových. A tak v roce 1934 u velmi konzervativního Douglase vzniká model Endeavour, první model společnosti s podélně uloženým boxerem v rámu. Britové zaznamenali úspěchy německého motocyklového průmyslu. Spokojenost s minulostí se firmě z Bristolu vymstila. Němci, kteří na konci 10. let minulého století kopírovali motory Douglas, byli do poloviny 30. let napřed, zatímco Douglas čelil velkým problémům. Douglas Endeavour vážil asi 72 liber, což bylo o 10-12 liber více než tehdejší klasické modely značky, nebo podobně jako litrový V2 valec Matchless. Reklama tvrdila, že Endeavour je nejlepší motocykl, mistrovské dílo na dvou kolech, téměř automobil s náznakem kardanového pohonu, ale nepomohlo to. Britská veřejnost model odmítla. Endeavour zaostával za Němci a kvůli nové konstrukci trpěl mnoha dětskými nemocemi. Konzervativní fanoušci značky tvrdili, že Endeavour je zbytečný a není to klasika. Nakonec bylo vyrobeno pouze 50 motocyklů modelů SV a DC z let 1937-1938. Společnost se vrátila ke starému uspořádání. Douglas ve 30. letech zkusil navrhnout a vyrábět automobil, ale neuspěl a vzniklo jen 6 prototypů. V té době už byla společnost na pokraji bankrotu a byla předána výrobci letadel Bond Aircraft and Engineering Company. A tato společnost během války využívala zdroje Douglas k výrobě některých dílů pro stíhačky a k výrobě přenosných generátorů, přičemž právě v těchto generátorech byl použit tentýž protiběžný motor. V roce 1945 válka skončila. Británie patřila mezi vítěze, ale být vítězem a být výhrou je rozdíl. Británie po válce nemohla žít v přepichu. Viděli jste dokument o protiběžných motorech? Protiběžný motor je výrobně dražší než jednoválce či řadové motory. Britský trh tehdy potřeboval levné a jednoduché motocykly, což vedlo k obrovské popularitě Birmingham Small Arms Bantamu, kopie DKV v roce 1945. Douglas měl po válce velkou zásobu protiběžných motorů určených původně do generátorů. Díky tomu se firma mohla už v roce 1946 vrátit k výrobě motocyklů. Předtím, ke konci války, byl pro ministerstvo obrany představen model DV-60, ale byly vyrobeny pouze 3 kusy. V roce 1946 se objevil model T-35 s podélně uloženým 350 kubíkovým dvouválcovým motorem o výkonu 20 koní. Britové se při této konstrukci inspirovali motocykly BMW. Motocykl měl mnoho dětských nemocí. Většina z nich byla odstraněna v roce 1948. Model Mark III byl vyráběn jako Deluxe Sport a Competition. Roku 1949 následoval přechodový Mark IV v turistické a sportovní verzi a v roce 1955. generace. Mark V se vyráběl od října 1950 do června 1954. Ale jak si jistě pamatujete, boxer je drahý špás. Vyrobených motocyklů bylo málo. V roce 1953
jen 141 motocyklů a 126 kusů. V první polovině roku 1954 vyšla v malé sérii závodní provedení 480 a plus 90. Čísla v názvech udávala garantovanou rychlost v mílích za hodinu. Motory měly výkon 24 a 25 koní. Posledním boxerovým modelem firmy byl Douglas Dragonfly, vyrobený v letech 1950, 1957 v počtu 1457 kusů. V roce 1949 se Douglas pokusil rozšířit sortiment o jednodušší a levnější techniku. Během dovolené v Italii téhož roku generální ředitel Claude McCormack spatřil Vespu a dohodl se s Piagiem na licenční výrobě skútrů v Bristolu. Na výstavě Earl's Court 1949 byl vystaven Vitaliův skútr s logem Douglas. Výroba ve skutečnosti začala až v dubnu 1951. První Vespy se vyráběly téměř výhradně ve Velké Británii. Později firma sloužila hlavně jako montážní závod. V roce 1957 skončila historie motocyklů Douglas. Na kapacitách podniku bylo do roku 1965 sestaveno asi 126 000 skútrů Vespa. Konzervatismus a zatuhlost nakonec zničili kdysi legendární britskou značku motocyklů. Takový je příběh Douglase. To je ode mě vše, moc děkuji za pozornost. Pokud se vám příběh líbil, nezapomeňte napsat komentář, dát odběr a doporučit video dobrým lidem. Děkuji všem finančním podporovatelům kanálu. Nashledanou příště.